Že čau lidi, vítám vás u prvního dílu z první série. Dneska to bude single player, tak vidíte. Pardon, že jsem trošku zamlek. Bude to jen tak normální. Mají single player na odpočinek, dám si nový svět. Jméno to bude. Když jsme na tom YouTube. Budeme hrát na Survival. Ano, máme Survival. Konci bychom dali, tak tady máme na sebe. Nic. Tak dáme spredat, ty dáme červenec. Červenec. Plus často to je. Tam se tam bylo něco dobrýho. Když jo, tak se omlouvám. A nás to dělá, je. Hustý, co to je? Co je? Je město náklad, pardon, jsem znovu. Trošku fail. Trošku menší failik. A nebudu natáčet jenom Minecraft, by vás zajímalo proč, tak nevím, protože Minecraft to není hra, to není jediná hra, která mě baví. Jiný hry mě baví, například Shack and Fidget, pak bych chtěl natáčet World of Tanks, pak bych chtěl natáčet Counter Strike, možná i s kámošem budu. Pak bych ještě natáčel čekajte, jsem no tohle Minecraft, Counter Strike, Counter Strike bych chtěl natáčet s tím kámošem, jak jsem vám asi před chvilkou říkal. A taky bych chtěl, abych hlavně, že to nebude byla taková pičánu, budu chtít natáčet hardcore survival. Chtěpni. Kočo. A mám první maso. To je neběhej, ty prase fialový. Ale, dlám. Ej, Kačo, dej to sám. A ne. Neudělám si. Jak to teď uděláme? Sakr, tak já jdem na tímhle. Sakrkou. Kam si mi utečeš? Kdo? Pardon. Fakt, že musím bude v tom slyšet. Doufám, že se vám to bude líbit. Každý není dokonalý. Jak říkává moje mamka. Nikdo nemůže být dokonalý. Ano, asi měla pravdu. Chce mě. Ale to máš naproti není?
Asi jo. Jo. Dnešní díl nebude nějak extra dlouhý. Tohle pro začátečnický video, takže asi ne, ale mám to moc toho nemám. Tam vidím dýně. Ty se takové nechám, tady bych chtěla si postavit někde dům. Tak asi se dneska už budu s váma loučit. Tak, tarec.